Ředitelé i zástupci v této reportáži absolvovali vzdělávací program Ředitel naživo, který od roku 2019 realizuje organizace Učitel naživo. Stejný expertní tým stojí za pilotním ročníkem kvalifikačního studia Lídr školy. Já se jmenuji Miroslav Ferkl a vítám vás na základní škole v Dolních Měchloupech na Praze 10. Jsme malá prvostupňová škola, rodina, která má pouze 10 tříd na prvním stupni. Au, mám doma kočku, mám rád, je to skvělý kamarád. Celkem je tady 184 dětí. Naše škola se zaměřuje na matiku, na češtinu a na angličtinu, na takové hlavní předměty. My hrozně jakoby v úzovkách řešíme na to, že jsme malá škola. Potkáváme se tu, potkáváme se v kuchyňce, potkáváme se na chodbách, na obědě a máme možnost kdykoliv formálně i neformálně pohovořit. Jsou to drobnostky typu, jako že pan ředitel ráno stojí dole na šachovnici a de facto má možnost se s každým dítětem pozdravit. Když vyjdeme do školy, tak jak tam sundáváme boty, tak tam vždycky je a zdraví nás. Zná vás jménama? Ano. Jo. Tak? A neplete si to? Ne. Mně se ještě zatím nikdy nespletu. Občas si plete tuto a tamhle tu. No, určitě si tady vážíme našich zaměstnanců a vytváříme pro ně program, takový neformální setkávání, kdy to začíná úplně začátkem školního roku, srpnu, příjemné posezení. Plánujeme pro ně vánoční tajný výlet. Důkazem toho, že to funguje, je i 100% účast, je to fakt baví a těší se na to. Máme tady spoustu legrace, pohodu, prostředí. Myslím si, že můžu mluvit za všechny kolegyně, které tady jsou, že jsou pánové vnímaví, otevřený jakýmkoliv jako změnám a hlavně nás všechny podporujou ve věcech, které tady děláme a případně i ve věcech, které bychom dělat chtěli. Pan ředitel je opravdu lídr, tak jak má být a neustále se snaží všechno vylepšovat a to, že ta škola má tu atmosféru, jakou má, tak to je zejména jeho práce. Tak lídr musí umět spolupracovat s lidmi, lídr musí znát lidi, lídr musí mít své sny, musí mít představy, musí mít vize, ale hlavně tady ty sny, představy, vize musí umět naplnit a musí umět zaujmout lidi a nadchnout je, aby poznali, že tomu věří a že to je reálné. Jsem pravá ruka pana ředitele, on by tady beze mě nemohl pracovat, ani pan zástupce by tady beze mě nemohl pracovat, to musíte říct, kluci. Pakliže má poskytovat inspiraci, tak samozřejmě sám musí být nositelem té inspirace a tam to prostě nedím, jak když takže těm věcem věří. Pouhý ředitel bude mít na starosti ty papíry a veškeré organizační věci, směrnice, bude hlídat revize. Lídr, ten už se hlavně zaměřuje na ty lidi, na práci s dětma, na práci v kolektivu. Mikla na kuchu nakoukneme, jo? Nás je teda hodně, já jsem možná nechceš vás. Pojďte. Ještě je důležitý dodat, že aby všechno fungovalo, tak je nutný mít podporu zřizovatele školy a bez té podpory by to nešlo. Zřizovatel se vlastně může tou školou, která dobře funguje, taky jako pochlubit a profilovat. Co jako je lepšího, než když jsou spokojené děti ve škole, když jsou spokojené rodiče, že jsou spokojené děti a když je spokojená škola, že má tu podporu a může dělat tu práci, kterou potřebuje. Ahoj!